musím říct, že to rozhodování bylo opravdu těžké, protože máme spoustu vynikajících skladeb a tak jsme se nakonec rozhodli pro In Self Impact, což je skladba, která se nám všem líbí, má drive, má tah na bránu, takže v podstatě... Takže jsme se trošku profackovali a tajnou volbou jsme to vymysleli, takže budeme natáčet tady tuto skladbu. Bylo to těžké rozhodování, původně jsme chtěli natáčet ke skladbě Brutal Doom, ale ta je zase moc dlouhá, takže nakonec jsme vybrali In Self Impact. Ale musím říct, že jsme ho trošku zkrátili. No, náš klip samozřejmě nebylo jednoduché vybrat lokalitu, ve které bychom ten klip natočili, ale nakonec se nám podařilo vybrat lokalitu Staré chaty na Plumlovské přehradě, která se nachází asi 3 km nebo 4 km od Prostějova. A myslím, že se nám to celkem povedlo. Dobrý výběr, že jsme zvolili, takže v tom videoklipu to ani není poznat, kde ta chata vlastně se nachází. Ale je to na návrší nad Plumlovskou přehradou, vypálená stará chata. Tak samozřejmě to je pravda a nic jiného v životě neděláme, než požíráme malé brejlaté holčičky. To bychom nemohli dělat ani takovou muziku bez malých brejlatých holčiček na talíři. To je ten hlas, ten se celý den těšil. Je to tím, že každý den pilně trénuje, chodí na hodiny zpěvu a jeho největším vzorem je Karel Vlot. A ještě mám takový tajný recept, prostě pravidelně a poctivě lízám čiču. Z toho důvodu to prostě tak potom funguje. Hlavně žere ty holčičky. Na výsledky letošních voleb neříkáme vůbec nic, protože nás to nezajímá. Byly nějaký volby. No, do budoucnosti chystáme určitě... Víc malých brejlatých holčiček požírat. Především není, že přiletěl voní. Do budoucna určitě další videoklip nechystáme, protože budeme rádi, jestli vůbec nám ten videoklip někde pustí. Takže vlastně diváci a posluchači naší hudby můžou videoklip sledovat pouze asi zřejmě na internetu. Snad se to podaří někde prosadit třeba na nějaké komerční televizi, třeba na Očku. Třeba pan Celer slíbil, že ho pustí a pustil ho na zem. Takže mu tímto děkujeme. No a do budoucna každopádně, teďka nás čeká do konce roku pár koncertů, no a pak uvidíme, co bude v zimě. Pravděpodobně se vrhneme na nové skladby. Lyžování zimě, sněhulák, koulovačka. Jizerská 50. Jizerská 50, tam na poběží určitě. Čiča. To denně. S panem režisérem se nám točilo výborně, má cít pro kameru, jeho dlouholeté zkušenosti nám prostě otevřely nové obzory ve filmovém průmyslu. Je vidět, že opravdu Hollywood a Barrandov se třese na jeho práci, až přijedou z Ameriky. Tak další klip má točit, já nevím, s Metallicou, se Slayer. Já jsem obdivoval třeba, že nás má pořád v úctě, protože furt se nám klanil, když natáčel. To nevím, jestli to bylo tím, jak držel tu kameru, ale pořád si prostě klanil. Tak to jako, to bylo jako... Je Japonec, tak já bych to tady kolegovi vysvětlil. Je Japonec, takže se klaní. To je slušnost, že? Ne, režisér byl fajn, jsme rádi, že jsme na něho narazili a na jeho tým. Bez něho bychom se asi na to vykašlali, na celé točení videoklipu. Asi bychom nikoho nezháněli.
ale byl takový neodbitný, tak furt nás do toho lanařil, až nás do toho uvrtal a tak jsme se rozhodli, ano, klip natočíme a to. Proč chcete nahrávat další desku Morrison na Floridě? Co, Tak nechceme, ale furt nás otravujou tady stejně jak pan režisér, takže možná nás překecají, no uvidíme. Marisa, No, nejlepší nápad, který nás napad, je, že bychom se na to mohli vysrat. Že? Tak to vypni. Tak hlavně bychom chtěli poděkovat Rutům za to, že nám v Blansku krásně odpálili bednu. Díky, Igore. Igor je paša.